Vítejte tady u toho dalšího dílu z Minecraftu. Jsme na serveru Shuttercraft a jdeme spát. Takže co máme tady dneska na plánu? Postavit geothermal, NL generátor farmu. Máme tady zase nějakou výrobnu chujáckou. Tak jo, přihodit motory. A v rámci postavil jsem tady takovou elektrárnu, tady jsem si připravil, aby jsem mohl vytěžit tady tu blbost. Takže a 10 jdou se pokládat motory. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tady 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, tak. Vezmeme si wrench, který nemáme, a jdeme je poupravit trošku. Tady je wrench, ještě se napapčíme. Tak. A já jsem tady ještě zapomněl na jednu malou věc, kterou jsem sem nedal. To jsou máme tady, nebo je tady nemám. Nemám je tady. Mám je tady? Tak je tady nemám. Mám je tady. A dokonce i 14. Tak. Takže hned vám to vysvětlím, jak mi ty elektrárny fungujou. Jenom jak to tady dodělám. Tak. Otoč se. Otočit, přikazuji, tak, otočit, tak, tady ta řada je otočená, tady to je taky dobře, tak, tady to je pootáčený, a teď, jak mi to vůbec funguje, tady mi cestuje láva z Valve Pipe. To je taková special pipa, která vlastně funguje jako wooden pipa s motorem a pumpuje takhle krásně do toho lávu. Máme tady water pump pipe, která mi úplně sama automaticky pumpuje vodu do těch engineů. Tak, tady máme naše zásoby. Tady je další. A tak, takhle nám to vede tady dál. A tady už to máme připravené na geotermální generátory. Takže šupnem to sem všechno. Sice neuvidím, jestli fungují nebo ne, ale to mě vůbec nezajímá. Takže takhle. Tam tady jenom plac na jeden. A dáme se glass fiber cable, aby se mi to nějak moc nežalo, anebo nemělo to nějaký moc velký ztráty. A vlastně, abych se vám řekl pravdu, mám přibližně, nebo měl jsem asi 210 diamantů, takže prostě hodně. A teďka mi já to navedu, to bude docela problém. Jo, já mám ten, mám vlastně bedbox jeden schovaný, takže to navedu do bedboxu a pak to navedu do těch kujáren. Dokonce mám i MFEčko. Dobře, paráda, to je moc velká paráda. Takhle MFE jsem položil špatně. Kde my to budeme chtít? Že to je otázka. Protože my to MFSUčko máme až někde tady pod těma. Takže tady to předělám sem na druhou stranu. Bych ušetřil s kabelama, když ani takhle s nima moc nešetřím. No tak to. To je úžasný. To je, pánové, lidičky, to je prostě super. Vidíte, jak to jede.
To je hrozné. To je brutální. A ne, co dokáže 20 těch chujárem. Takže my si to navedeme. Kterého máme? Chuligána. No a já to tady nemám. Vidíte, a za chvilku máme už skoro mlhu Ečko naplněné. Že prostě je úplně božský. Božský. No tak to je obžerství lidi, to je pařba, to je pařba. Že vlastně my to máme tady. Když to povedu tudy, nebo nejlíp úplně tudy, kudy jsem to měl. Že prostě tady to musíme napojit takhle. Ne, takhle. Tak. Teď kudy a jak. Tak podle mě možná, zase jsem to udělal úplně špatně a úplně jinak, než jsem vůbec chtěl. To je taky blbě. Takže to asi tady moc vést nepovedu, protože pak se mi tady budou přesekávat kabely a to já nechci, aby se mi přesekávaly kabely. Takže to budu muset vést tudy, kudy jsem myslel a nechám to tak, jak to je. Tak, tak. No, to se kurňajs. Já mám všude těch kablů jak na tento. Ale můžu to vlastně udělat takhle. Ty kyblíky ty mi fakt moc nevyrábějí, ty vyrábějí hrozně málo, hrozně málo. Tak. Hop. A už nám to jede. Nám to jede. Mycelium zboříme. Když to dostane dokonce už jenom hlínu. Takhle, a teď vlastně když to jenom takhle upravím. No, to je ono. Se kouknu pod to, protože to chci vážně, to chci vidět. Jak nám to jede. Cínek, ten já hodně rád. Cín, to já rád, to je můj kamarád. Takže, jsme tady se zase tu hlínu. Mám nějaký torče, vždycky mám torče přece. By nešlo, abych jsem neměl torč. Vidíte, a ani to nejde na plný výkon. A jak úplně úžasně to vyrábí elektriku. To je úplně super. To je fakt super. Tak, samozřejmě ještě tady něco dodělám a offscreen. To už vám nebudu ukazovat, to bude zase nadlouho něco. To je jako tady úplně úžasně jede, to je fakt super. To je lahoda. Moje lahoda. No tak tady něco málo tý lávy je. A jak ono to jede, ono se to normálně i stačí doplňovat. To jede úplně bomba lahoda. Žužela bůžo. A toto nejde ani na plný výkon, takže
úplně miluju geotermály, jsem zjistil. Miluju je. No to je boží, to je boží. Takže motory tady máme už přichystaný. A nezbývá jenom, než si je nechat na příště. Protože offscreen si už tady udělám takovou místnost, kde budu mít svoje všechny možné blbosti a hračičky a tak všechno možné. Takže než se mi tady doplní ta láva, to bude chvilku trvat. A já sem takhle přihodím. Já to taky prostě spustím, ať se mi tady ta láva pumpuje mnohem rychlejší. Vidíte, jak ono to tady jede. Jak se to krásně posílá. Nejedou teda všechny úplně na max, ale jede to. A už by se mi tady měla posílat láva přímo z néteru, jsem si tam udělal pumpu. A mělo by se to tady posílat. Ano, už to jede, už to jede. Tak, to je boží. To je boží prostě, božský kája. Chceme teda udělat vejš, možná. Tak. A já myslím, už si fakt myslím, že to bude konec tady toho dílu. Takže si dej výřka. Zakraju tady džuznu. A vidíte, krásně se nám to tady dobejvá. Úplně úžasný. Takže díky lidi za zhlédnutí, za všechno. Uvidíme se příště. Čau, čau.